Ahoj, já jsem Káťa a vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na to, jak zachránit vlasy po létě. Je všeobecně známým faktem, že jsem velký blázen do vlasů. Také je docela známo, že slunce, chlor, sůl a další letní aktivity docela vlasům dávají hodně zabrat a ty vlasy pak můžou po létě působit unaveně, zničeně, roztřepeně, rozevlátě a tak. Což můžete vidět teďka na mých vlasech, protože já vypadám teďka jak rákosníček, vlasy jsou v celkem špatné kondici. Léto se na nich hodně podepsalo, byla jsem u moře, tak jsem chodila do bazénu a... Takže jo, budu tomu se dneska ostříhat. Neříká se mi to úplně snadno, ale abych byla k vám upřímná, tak jsem si minulý týden v pátek hezky dokonce zvládla i zapálit vlasy. Měl se stavit majitel tady toho bytu a přál si ode mě ten obraz, který jsem dělala v tom DIY do bytu, ten z těch voskovek, a z toho dvě voskovky upadly a tak jsem se rozhodla, že hezky takhle zapalovačem je nahřeju a opravím to. A skutečně jsem si připadala šikovná, že mi to jde, že hezky nahřeju voskovku, přiložím na obraz a dobrý. Ale jak já jsem se nakláněla na ten obraz a takhle jsem měla ten zapalovač zapnutý, tak jsem se takhle nahnula tam tady těma všema vlasama a ty vlasy najednou puf. Ono to teda není vtipný, málem jsem měla zase nějaký undercut, ale to byla taková rychlost a takovej smrad, že to si neumíte představit, takže ještě tady tím jsem teda ty vlasy trošku dodělala. A teďka už skutečně k tomu, o čem je toto celé video, k těm nejlepším výrobkům, které mě nejvíc fungují na vlasy. Reklamní vložka. Už v minulosti jsem vás informovala o tom, že jsem jako takovej malý strýček skrblík, že strašně ráda ušetřím při nákupech. Minule to byla plná peněženka, kde se cashbackem vracely peníze. A dneska bych vám chtěla říct o stránce picody.com, která je uživatelsky ještě snáze přístupná, protože se tam ani nemusíte registrovat, ani se vám ty peníze nikam nevrací, ale rovnou dostáváte slevu v tom obchodu. Pro mě, když jsem si tu stránku rozklikla, tak je to takový velký přehled všech slevových akcí, kódů, kuponů, poštovného zdarma a jiných událostí, díky kterým můžete ušetřit na jednom místě. Je tam docela dost e-shopů, které jsou na internetu známé. Mně osobně se na té stránce nejvíc líbí, když si ta stránka vykomunikuje s nějakým e-shopem, nějaký exkluzivní kód, který vy pak můžete do té objednávky zadat. A jsou tedy e-shopy Parfums, AliExpress, Zoot, Allianz, Spartu, Invia a Stratex. A protože kvalitní vlasovka je drahá, tak si ráda počíhám na nějakou tu slevu a díky tomu ušetřím i pár stovek, což třeba na chodníku úplně nenajdu. Takže jdeme na to, úplně nejgeniálnější, nejlepší a nejúžasnější věc na celém světě na vlasy. Jsem objevila řadu Redken Extreme na velmi zničené vlasy. A já se musím přiznat, že mě tady ta řada před létem došla a já jsem to vlastně neřešila, říkala jsem si, a to bude dobrý, je v pohodě. Ne, prostě bez tady toho jsou moje vlasy strašný chudáci. Tohle to je spray Extreme Cat, který se používá před maskou, samozřejmě po šamponu, a dodává vlasům proteiny. Vypadá jako úplně čistá vodička, voní trošku jako jar, je to takový vtipný, ale strašně dobře to funguje. Za 5 minut máte krásně zpevněný vlasy. A další tady mám masku, to je Extreme Strength Builder Plus. Je to maska, která má 250 ml, takže to je trošku větší maska, takže super. Tato maska stojí asi 5 kol, ale je strašně dobrá, je takhle světlomince modrá a nádherně voní, stejně jako celá řada Redken Extreme, a fakt jí mám hodně ráda. Dává se na ručníkem vysušené vlasy, nechává se tam asi 15 minut. Já mám docela velkou spotřebu, ale jsem s ní tak spokojená, že jí to prostě jsem ochotná odpustit. A hodně ty vlasy zase naopak zjemňuje, že hodně hydratuje a oni pak se méně prostě třepě a jsou nepřesušený, takže perfektní věc. A pokud říkám, že tady ty dvě věci jsou prostě 100% a boží, tak tady ta věc je prostě perfektní na 200%, protože to je bezoplechový sérum, je to Extreme Anti-Snap, já jsem se hrozně dlouho tomu bránila, protože jsem se bála, že to ty vlasy bude mastit a že to bude prostě o ničem, takže tady to je ultra totálně skvělý a dokonce používám 4 pumpičky, že to 4x zmáčku na ty své takový delší vlasy, a i když tohle mám obojí už druhý balení, tak tady mám ještě tak minimálně třetinu, takže to vydrží mega dlouho. Je to 240 ml, takže skoro čtvrt litru. A tady to je věc, že i kdybyste váhali jenom nad jednou jedinou věcí pořádnou na vlasy, tak jděte do tady toho, protože to je pecka, to je strašně skvělý. Takže to by byla ta dražší část a teďka mám pro vás skvělou zprávu. Teďka tam mám ještě 3 výrobky, které jsou levnější. A první z nich je od Brazil Keratinu maska. Je hodně levná, asi stojí 2-3 stovky.
Já vím, že říkám, že je hodně levná, ale má 300 ml a je to neskutečně dobrá věc. A dává se na vlasy, že se umyjete šamponem, vysušíte úplně do sucha, dáte na půl hodiny, zapaříte v sáčku a smejete. Vypadá to pracně, je to pracný a já to šmelím, takže to používám před koupáním na vlasy, třeba na celou noci to tam dám, anebo to přidávám ještě k masce nebo ke kondicionéru a jsem s tím tak jako spokojená. Vlasy se po té masce prostě krásně lesknou, jsou zpevněný, mají i větší objem a prostě tak jako, že víte, jak to myslím, jako že ne, že by byly jenom nafouknutý, ale jako že by byly jako zhutněný. Jediný co, tak má tady ta maska docela chemickou vůni. A jinak máte na výběr z chemický čokolády nebo z chemického kokosu. Já teda zvládám líp chemickou čokoládu, ale záleží samozřejmě na vašich preferencích. A pak ani drogerium neuniklo, že je konec léta, že by to chtělo těm vlasům něco dopřát. A já tady mám řadu Gliscor Summer Repair. Na tady té řadě se mi líbí, že jakoby trefili to, že ty vlasy po létě chtějí nějakou péči navíc, akorát ten šampon obsahuje silikony, takže já ho nepoužiju. Ale miluji bezoplachové věci, které nezatěžují vlasy a ty vlasy potom nejsou mastný. A to je přesně tady ten spray, jinak tady ta řada božsky voní. Kromě té perfektní vůně je super na tady tom, že má UV a UVB filtr, takže to se bude vlastně hodit i na příští léto, nebo vlastně dokud teďka ještě venku bude svítit, ale funguje i pro snažší rozčesávání nebo případné osvěžení těch konečků. Teďka po tom, co jsem vám vychválila tady ty všechny výrobky až do nebes, tak to vypadá, že ty vlasy prostě zachrání z jakýhokoliv stavu, ale to úplně tak není. Někdy se ty vlasy po tom létě prostě dostanou do stavu, že jim nic jiného než nůžky nepomůže. A to se stalo teďka i mně, že bych ji asi měla trošku zastřihnout. Si vám to udělá radost, tak já to udělám ve videu. Ale nebude to žádný velký stříhání, tak doufám, že vás to nesklame. Jenom jakoby zarovnám ty konečky. A ještě se přiznám, že když mám někdy čas, tak si vezmu nůžky a po jednom vystříhávám z těch vlasů ty roztřepený konečky. Jako pro ten lepší pocit, ale kdo ví, jestli to vlastně pomáhá, ale už takhle pár let praktiku a jsem s tím docela spokojená. Tak a teďka si můžete všimnout, jak mám tady takhle míň těch blondětých vlasů, tak to je ta strana, kde prošel oheň, no. Ježiš, já nechci. Dělám si prdel. A teďka váží. Tak tady vidíte, že ty vlasy by asi trošku chtěly, i když se mi do toho teda jako nechce. Ale brečet se kvůli tomu samozřejmě nebude. A tak to zkusíme takhle. Já si to asi rozdělím na ty, co mám ty neobarvený vlasy a pak ty obarvený. A tady to bude celkem snadný, protože ty vlasy jsou docela v dobré kondici a tady to trošku vezmu jenom takhle na konci. Nic nevidíte. Prostě maličko toho stříhám, on to udělá sice jenom malý efekt, ale pro mě je i tady to dost. Prostě nechci ty vlasy stříhat, takže to teďka střihnu. Takhle, jo. Jinak tady mám jako takhle podložku, jak si nemyslete, že to stříhám na koberec. Jedna strana je, jedna není, pozna to skoro není, takže je to super, protože já třeba sice někdy mám ty tendence si udělat taky změnu s vlasama, ale pak si vždycky vzpomenu, že mi stejně nejvíc slušejí dlouhý a blondětý, tak mě to rychle přejde, protože ty škody, které jsou pak na těch vlasech, když se to dává do toho původního stavu, jsou prostě strašný. Takže se snažím neexperimentovat. Tak a jedeme dál. Tak kousíček jenom. Jo, jako fakt stříhám jenom to, co je prostě tady to vyplichaný na konci. Víc nepovažuji za nutný, i když si myslím, že kde jaký profesionál by měl velkou touhu mě prostě ostříhat na mikádo, ale... Takže teďka mám ostříhaný už tady ty vlasy, co jsem nebarvil. Takže v pohodě, to je prostě rychlovka, mělo by to být zhruba stejný, ale... A teďka vezmu ještě ty blondětý vlasy. No a s těma horníma vlasama vlastně udělám to samý. To bude prostě nuda. Tak je to na češu. A jsem ochotná prostě ostříhat jenom tady to na konci, takže samozřejmě nuda. No jo, no, tak jdeme. Ne, já se bojím. No pojď. To bolí. Dobrý, no. Au, no, jsem si tam udělala zub teďka. Výborný. Tak teďka zkusíme, jak to vypadá. Trošku jsem si opajcovala tady ty vlasy vepředu. No. Ale oni to chtěli. Jo, to vypadá v pohodě. Sami vidíte, že to nějakým způsobem zastřížený je, zase to může prostě růst. Takže nejhorší jsem jakoby zrušila. Ani mě to nestálo moc vlasů, což bylo pro mě důležité. Tak, a teď ještě druhou stranu, of course. Tak. Ach jo, no jo, no.
Tak jdeme na to. To dáme, to dáme, to dáme. Juhuhu. Dobrý. A je to. Dejchám. No, dobrý. V pohodě. V pohodě. Tak ještě asi zastřenu tady tu odrostlou patku. Když jsem původně nechtěla, ale nakonec, hele, když už tak už. No, to budu zase pak smutná. Jo, kdybych vám někomu přišla jako naprosto šílená, tak to naprosto jsem. Takže naprosto s tím souhlasím, pokud někdo si bude myslet, že jsem blázen. Dokonce už to takhle provazuju úspěšně pár let. Nebo úspěšně. No, ke své spokojenosti, no. Protože jsem vždycky měla jako tu zkušenost, že jdu ke kadeřníkovi a chtěla bych tak jako zastřenout koneček. A prostě odcházela jsem a měla jsem tady ty vlasy nahoře, prostě takhle krátký, prostě sestříhaný, prostě jak kuře jsem vypadala, bylo to jako... Já se toho strašně bojím, fakt. A ještě teďka druhou stranu samozřejmě, těch vlasů. Samozřejmě předpokládám, že mě zase nějaká kadeřnice bude sdílet s velkým výsměchem, což je v pořádku, ale není to profesionální, ale tak čert to vem. Jsou to moje vlasy. Tak. Jinak tu patku nestříhám, protože bych ji chtěla kratší, ale protože je to prostě zapotřebí, že ty konečky jsou někdy opotřebovaný, zvlášť po tom létě. A já jsem ty vlasy teďka měla docela zničený, takže jsem něco málo ostříhala. A teďka, když se budu opravdu snažit o ně pečovat, nebudu chodit spát s mokrou hlavou, jako bohužel někdy dělám a ty vlasy to fakt nesnášej, tak se ty vlasy ještě trošku spravej. Samozřejmě, kdyby šly víc do háje, tak to ještě zastřihnu. Tak a to je celá moje záchrana vlasů po létě, dle mého nejlepšího vědomí a svědomí. Takže to by bylo vše z tohoto videa. Napište mi váš nejlepší osvědčený osobní tip na péči o vlasy, jak je vlastně zachránit, protože tady to byly ty moje. Děkuji, že jste stívali až do konce. Podívejte se na stránku picody.com. Zatím si mějte krásně a čau.